Co by bylo zapotřebí k tomu, aby přestal existovat život na Zemi? Zlikvidovat každého živého tvora na Zemi a změnit tak celý svět na nehostinnou pustinu. Před 250 miliony lety se to téměř stalo. Jako výsledek největší sopečné apokalypsy, jakou kdy geologické dějiny Země zaznamenaly. Naše planeta, bašta života ve studeném a tmavém vesmíru, téměř vymírá a jenom několik málo druhů zůstane, aby začaly znovu. Tohle je nejhorší katastrofa, jakou život na Zemi zažil. Kdo přežije velké vymírání, uvidíte v našem pořadu. Film Export Home Video uvádí Armageddon zvířecí říše. Velké umírání. Nemocná příroda se často projevuje podivnými výbuchy. William Shakespeare, 1598. Před 250 miliony lety, v období prvohor známém jako Perm, svět, jako známe dnes, ještě neexistoval. Neexistoval ani svět dinosaurů. Trvalo ještě miliony let, než se objevili na Zemi. Veškerou souš tvořil jediný kontinent, nazvaný Pangea. Tohle místo, které po 150 milionů let tvořilo útočiště života, bylo na pokraji zániku.